Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video ze série Reakce. Dneska tady máme už, pokud se nemýlím, šestý díl, věřte tomu nebo ne. Tahle série je jedna z mých nejoblíbenějších, i když vlastně na kanále snad žádnou jinou sérii nemám. To je úplně jedno, připadám si nadopovaný, mám hroznou radost, mám hrozně dobrou náladu. Pojďme si povědět o mým merči. Podívej. Víš, co je tohle? Tohle je Ogiho mikina. A ta je fakt strašně skvělá. Mimochodem, počkej, já ti musím ukázat ještě. Koukej. Už jsem zase člověk. Jsem se normálně nechal ostříhat. Dobrý, ne? No, zpátky. Takže, tahle je mikina. Tohle je Ogiho mikina. A ta je fakt strašně dobrá. Pod ní, počkej, pod ní. Pod ní je Ogiho triko. To je další úplně výborný kousek mýho merči, jo. Taky skvělý, rozhodně doporučuji. Pod Ogiho trikem je nějaký normální triko, který nosím doma. Co je pod tímhle trikem? To vám neukážu v žádném případě. Ale co vám ukážu je třeba můj náramek. Nebo můj vák. Popsocket. Všechny tyhle věci najdeš pod prvním odkazem v popisku, anebo tady nahoře na kartě. A já budu moc rád, když mě podpoříš. Můžeš mi taky jenom kopnout like, můžeš mi přihlásit odběr. Ten mi ale určitě. Hej kámo, teďka to myslím smrtelně vážně. Pokud mi ještě nepřihlásil odběr, tak to 100% naprav, protože spousta z vás kouká na moje videa, ale neodebírá mě. A to mi přijde jako blbost, protože pokud koukáte pravidelně, tak prostě chcete, aby vám ty videa vyskakovaly v subboxu. Takže klikni na to zázračný červený tlačítko. Podívej se třeba ještě na můj Instagram, který taky najdeš v popisku, a my se jdeme konečně vrhnout na to dnešní video. Dneska tady máme kompilaci od týpka, který si říká Ro. Tohle to video samozřejmě taky najdeš dole v popisku, pokud byste se na ně chtěl podívat sám, a my si na to jdeme společně zareagovat. Vybral jsem si tohle video, protože bylo vydaný pár dní zpátky a já doufám, že tam budou nějaký nejnovější broleři, nějaký nejzajímavější momenty s těma nejnovějšíma brolerama a že to bude prostě něco, co jsme tady ještě neviděli. Pojďme si to pustit, já jsem viděl jen první scénu, zbytek jsem fakt neviděl. Ježíš, to křičí. Tohle jsem viděl, protože na tohle El Prima právě běží tyková super abilitka, on ji gadgetem přehodil a ta tyková hlava místo toho Prima zabila Ems, která běžela před tím Primem. To bylo neskutečný. OK, Sprout prostě svojí super abilitkou zachránil svůj tým, protože týpek co? Tenhle Sprout prostě hodil super abilitku a Jean si dal vlastňáka. Je to úplně jednoduchý, já tady komentuju už třeba na počtvrtý, já jsem úplně hroznej. Dobrý, jdeme dál. Kvalitní video, dobrý. OK, taguje si ho. Jo, jasně, Penny měla star powerku, dobrou star powerku. Hodně dobrou star powerku, která ji vyšla dvakrát po sobě a měla dva killy díky tomu kanonu. Super. Je, ten vlak ho zabije, jasně? Vlak zabil Sprouta, ale reálně mu odjel se super abilitkou. Nebo to asi nebyla super abilitka, to asi byl jenom normální výstřel, ale prostě mu to ten vlak vzal a prostě odjel. Tady ten Dynamic má nastavenou star powerku na skákání a on prostě vyskočil, uskočil ty Shelly a zároveň ji zabil. Perfektní. Jasný, na kanon. Použila gadgeta Jessie a tu Jackinu zabije. Yes. Super. To je hodně dobře načasovaný. Hodně dobrý. Jo, počkej, tady se stalo co? On teda prostě jenom prediktnul, kudy asi tak bude běžet ten neviditelný Leon. Střel totál do prázdna a ten Leon mu do toho vběhnul. Hezký trickshot. Mortis s tímhle tím krásným skinem. Tady je vidět, že jsou ty záběry aktualizovaný a tady máme nejspíš Čecha. Protože tohle je Votli.cz, takže Votli, já tě zdravím. Je super, že se dostalo týhle kompilace. Spousta lidí už mi psalo, že jsem u nějaký kompilaci u Pumby, ale reálně to byste nevěřili, kolik hráčů, obzvlášť tady z Česka nebo ze Slovenska, čau slovenčí bratři, já vás zdravím. Tady je tolik hráčů, kteří se prostě ve hře pojmenovali jako Ogi. Jo, já prostě i v klanu mám týpky, který mají úplně stejný nick jako já. Mně se občas stane, že prostě mimo kameru zapnu brawl a mě prostě do hry pozve Ogi. Týpek, co má reálně úplně stejný nick jako já a že vás je hodně. Jste parchanti hrozný, přestaňte s tím. Lidi mě pak označují na Instagramu, že se mnou hráli a vůbec vlastně nechápou, že se mnou nehráli. Děláte to strašně složitý, blázni. Co se tady bude dít? Jsou tady teda ty miny, jo? Ty bovo. A to jsou dva bovové, OK. Mortis to vymetal, ale jakože fakt totálně vymetal. Ty brďo. Karl použil super abilitku. Karel to zachrání, a tady ten Cole to zachrání, úplně totál, že jo, jasně, super. Ta M se ještě stačila, nestačilo to, ona ještě použila gadget, aby odstřelila prostě všechny okolo a snažila se je zabít. Ale ten Colt to prostě vyhrál úplně celý sám za sebe. Ubránil, nevyhrál, ubránil. No tak tady je to jasný, jak to dopadne, ne? Zdánlivě tak vypadá. No, on uskočí, ne, neuskočí. Použil perfektní super abilitku. Vyšlo mu to na 44 HP, ten měl hodně štěstí. Tohle to nebylo nic vyskylenýho, ten týpek měl hrozný štěstí. Ona uskočila gadgetem před tím Darylem, když šel super abilitkou. Total, jakože fakt, takhle málo tam zbývalo, takhle málo. Primo a Colt, bude to Coltovi stačit? Nebude, ale Primo skočil do stormu a zabil se sám, takže to byl úplně marný týpek. Máme tady 8-bita, 8-bit nahodí turetu. Jo, já vím, co já jsem to chtěl říct, ne, já už to úplně vidím, co on udělá. On prostě na ten skokánek hodil svoji turetu, ta tureta se vystřelila za tou bibinou a on se gadgetem
teleportnul na tu bibinu. Přesně jak jsem říkal. Teď se na ní teleportnul, bibina absolutně netuší, co by tam ten 8-bit měl dělat. A ten 8-bit je prostě úplně umlátí. Ona absolutně netušila, co se bude dít. Bibina utíká před robotem, všichni utíkají před robotem, jak tak vypadá. A máme tady teda klasický solo showdown, tak uvidíme, jo? Na tu bibinu tady reálně šli 3 hráči, se dá říct. Ona to vyhraje se 157 HPčkama. Úžasný. Jasně, to, co se tady děje, to je dost unikátní pohled, protože tady na jednom místě se spřátelilo. Vypadá to, že 7 brawlerů, podle toho, co vidím v levém kraji obrazovky. 7 lidí se dohodlo, že se nebudou zabíjet a že si prostě budou zaskákat. Jenže Brawl Stars v solo showdownu je nastavený tak, že v moment, kdy vy se týmujete s někým, což se hře samozřejmě nelíbí, protože je to solo showdown, tak na vás automaticky, pokud je to meteoritový showdown, pošle meteority. A to se stalo tady. Ty meteority prostě střílejí jeden za druhým, jenže oni prostě těm meteoritům všichni společně uskakujou. Všichni. A zase to zaměří tam. Oni to zase uskočí. Ten Gale je genius. Já jsem věděl, že tady budou nějaký noví broleři, protože je to vydaný pár dní zpátky tohle video. Ten Gale je naprostý genius a to taky vysvětluje, proč se tam objevily tyhle ty skokánky. Protože tohle je, dámy a pánové, Galeův gadget a já ho mám taky. A to se dozvíte v příštích videích. Galeův gadget je, že prostě spawnete ten skokánek. A nebo vlastně kecám. Ono je dost možný, že to prostě bylo na té mapě ty skokánky. Ale jako Gale můžete gadgetem normálně umisťovat kdekoliv v jakýmkoliv módu eventu tyhle ty skokánky. A on prostě teďka svojí super abilitkou odstřelil všechny. Tím svým stormem, tím svým sněhem do zóny, tam všichni umřou, ale jako fakt totálně umřou, proč jsem tam hodil ještě jeden, přežil to, vyhrál to, 200 IQ, 6 na 6 Primo versus Primo, odstřelujou se gadgetama to vypadá, oba budou mít gadgety asi, jo, odstřelujou se oba a pojď, ale hrozně dobře to udělal, hodilo do zóny, zóna mu pomohla a díky tomu ten fight vyhrál. Brokova superabilitka perfektní. Povedlo se jí utíct, nahodila boost, nahodila superabilitku a šla prostě do hajzlu. Jenže tady ten Brok má gadget nebo star powerku. Jedno z toho. A díky tomu prostě může skákat a takhle perfektně uskočil. Utekl. No jasně, takovýhle kompilaček jsme viděli už strašně moc. Shelly klasicky může mít jeden power cube, může jít proti 20 power cubovýmu, třeba Bowovi, 8-bitovi, to je úplně jedno. A stejně všechny zabije, protože má prostě absolutně šíleně silnou superabilitku. Tohle to bude další z těch klipů. Nazdar. Jenže, ten 8-bit měl respawn, takže se respawnul. Ale stejně to nestačilo, vůbec to nestačilo. Našeli prostě nestačí vůbec nic. Perfektní gadget od Prima, perfektní. Zóna hodně pomohla, ještě super abilitka pro jistotu, bez problému. Zahodí i další Jackinu. A zase to samý se bude opakovat, že jo? Jasně, ještě super abilitku pro jistotu. Ježiš, tohle je nekvalitní, to je hrozný. Ty vole. Co se tam stalo reálně? Co se tam stalo? A on prostě skočil jasně do těch míst, těsně předtím, než tam dopadly ty rakety. Skočil do minového pole prostě. Co se bude dít tady s tím Crowem? Mortisem, Crow nahodil svůj gadget, super abilitku a reálně zmizeli. Oba. Z povrchu zemskýho. Piper, perfektní super abilitka, byla ale úplně k ničemu, protože Karl se točil. Takže to vlastně bylo úplně... A nebo se ten Karl prostě naprosto perfektně vyhnul a byl úplně perfektně veprostřed, takže ho to nemohlo hitnout. To je moje další teorie, nejsem si jistý. OK, Gale a Karl. A tohle je ten případ. Gale v tuhle chvíli použil svůj gadget a úplně random v solo showdownu postavil skokánek. Skočil přes několik zdí do úplně na úplně druhou stranu mapy společně s Karlem. Skočili na úplně nic netušící tým, kde je Frank a Ems. Sebrali jim čestky a chcíp. Já jsem čekal, že to bude končit nějak jako, jo, zabili je všechny, sebral jim čestky, naprosto perfektně vymyšlená věc. Ne, prostě chcípl. Máme tady Max, Barleyho a Mortis. Mortis versus Max. Max vyhrála, Max utíká se super abilitkou. Tadyhle ten klip, jo, tady dole jsou, to jsem si vůbec nevšiml, tady dole jsou pojmenovaný ty klipy, co se tam stane. Podle toho, co se tady píše, by tahle ta Max měla v téhle hře dát 9 killů. Tady máme teda dva, že jo, pokud se nemýlím. Dáme si to od začátku, ten klip. První kill. Druhý kill, to jsem fakt zvědavý, dámy a pánové. To ale musí být jako extrémní štěstí, že prostě se tam nikdo nepozabí v mezičase, chápete? Třetí kill, bí dole. Daryl bude čtvrtý. Daryl čtvrtý kill, tenhle bow bude pátý, to je úplně jasný. Reálně musí zabít celou mapu, jestli tady píšou, že tady bude 9 killů, tak musí zabít všechny. Crow. Ne, utekl. Takže Leon, další na řadě je teda Leon. Tak já neumím počítat, já nevím, kolikátý kill to je. No, šestý kill. Sedmý kill, osmý kill, ne. A teďka poslední kill, Primo. Zabije ho, nebo zabije zóna? Zabila ho. Reálně, tahle Max dala 9 killů. Co? Cože? V dalším klipu máme Nitu, Bula a El Prima.
Nita málem umřela, ale zachránila se. Použila medvěda, super abilitku, teda ne medvěda, to je vlastně jedno. Použila gadget, kterým ten medvěd rozsekal zem, což znamená, že se všichni zastavili. A pak zabila i toho bula, co tam byl. Perfektní. Jengrab a Mortis versus 3 totál silný lidi, jo? Jeden kill, druhý kill, s třetím killem mu tam někdo pomohl dole. OK. B, no tak tady to bude jasný, to byl one tap. Teďka tady máme Karla. Jedno HP! Jedno HP zbylo, použila super abilitku, klasický útok, zabila Rika. Teďka ještě jedním hitem, pokud se šikovně otočí a pokud Colt nevystřelí, tak zabije i toho Colta. Colta zabila taky, snažil se Colt vystřelit, ale netrefil nic. Perfektní. Ta kompilace už jde teďka nějak hrozně zběsile, hraje tady hrozně přehypovaná hudba. Těch momentů je tady hrozně moc rychle za sebou, já už to nestíhám komentovat. To je prostě už jenom nějaká hype část tohohle, protože já už to prostě nestíhám. Nita utekla s míčem, dobrý, já to prostě nestíhám. Je toho moc, chápete? Je toho moc. A dost, přestávám stíhat. Už mi jako dochází dech docela. Mortis, jeden kill a udělá všechny. Všechny zabije. Všechny zabije, super. Dobrá super abilitka, zabil všechny, poradil si se všema. Úplně bez problémů. Tahle statara bude muset zabít toho Colta a nebude mít žádný hápka na to. Perfektně se vyhne. A ještě jednu se vyhni. Super abilitka a teď ještě jeden útok. Perfektní. Tak ale tohle, počkej, ale tohle to byl fakt trickshot jak svině. Stejně tak jako minulé, YouTube má jednu perfektní funkci a to je zpomalení videa. A my se podíváme na to, jak tadyhle ten míč v téhle Brawl Ball hře pronikl mezi všema těma hráčema a dal úplně perfektního góla. Takže Jin běží, jo? Jin běží, drží míč a odráží to, teďka vystřelí, 3, 2, 1, teď vystřelil, odráží se to o tu jednu bednu a naprosto perfektně, on použil totiž super abilitku. To dopadá do brány, kam se všichni snažili prostě zběhnout, sebrat to, ale nikomu se to reálně nepovedlo. OK, máme tady osmičkou, Jesse hází super abilitku. Je tady Pam proti ní a Dynamike. Běhá tady se 16 s těma hápkama, 800 HP. Zabila všechny, OK. Tak pokud jste teď zoufalí, že jste vůbec nepochopili těch posledních pár minut tohle z toho videa, že to na vás bylo moc besilý, nezoufejte, bylo to moc besilý i na mě, já sám teďka ještě půjdu rozdejchávat. Každopádně bylo to mega nahypovaný, bylo to mega skvělý, byly tady úžasné momenty, hlavně z toho začátku. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat, já bych byl hrozně moc rád, kdybyste mi dali like, můžete mi přihlásit ten odběr. Ještě jednou na vás apeluju, přihlašte mi ten odběr, prosím, protože mě spousta z vás neodebírá. A podívejte se na můj Instagram, teďka jsem tam házel super posty, myslím si, že tam toho najdete hodně, takže určitě zvažte follow. Bude mě to všechno, já se na vás těším zase příště, mějte se krásně, ahoj.